Máme to tady, je tu vlogísek zvenku z Valy. Ahoj. Začínáme ho teďka a teďka zrovna jdem do Penny a tak. Už jsme skoro u Penny a ozveme se vám, až půjdeme dovnitř, takže zatím bye. Už jsme v Penny. Jsem to zapomněla natočit, omlouvám se. Tam byl totiž security. No, to nebylo řešit. Tak, to vidět, už jsme tady. Vy můžete vidět, že? Tady je Valinka. Tady už jsme v Penny. A už tady procházíme. Jdeme se kouknout, tady úplně příjemně lidi. Tady máte prosím pěkně maso. Tady taky. Je trošičku zima. Tady nevím co. Nic. Jsme tady u pití. Jsme u pití. A u Bramburku jdeme si něco vybrat. Teďka jdeme se kouknout na nějaké normální jídlo nebo na něco prostě dobrýho. Máme pitíčko. Ukaž pitíčko. No. A tak. Lidičky jsme tady v téhle sekci prostě někde tady v háji. A našli jsme ten šampon, nebo co to je. Je to sprchový gel za 50 korun. Víte, jak to lidi voní. To mega hezky voní. Mega. Já jsme vám to chtěli říct. Teď se jdem dívat k pečivu, jo? Tady je nějaký pečivo, nevím, na co máme vzít. Možná ten croissant, to nevypadá špatně. A ještě nevíme. Jdeme tohle. Byli jsme dvě pití, tyčinky a croissant a ještě něco vezmeme. Takže teď jsme u pokladny. Yes. Lidičky, teď jsme tady u pokladny. No, řeknu Valy. Co? Čau. Už jdeme z Penny, nakoupili jsme a teď jdeme na skatepark. To se těším. Tady je líp. Mně v obchodě byla zima. Mně trošku taky. A tady je dobře teď. Teďka. A pak vyleze slunko a bude zase hit. Káplo na mě. Máme deštník, takže v pohodě. Hej, já jsem ho nechtěla brát. Já ho prostě měla brát random v batohu. No takže lidička jsme se až budeme někde kousek od skateparku, takže zatím bye. Čus. Jdeme na pet. Takže jdeme teď spolu pití. Jo. Jsme měli, ale jako... Já jsem na otevřu jednou rukou, fakt. Já ti otevřu. Dobrý, to své. Jsme tady teďka na lavice na nádraží. Autobusovým. A pak jdeme okay. Jo. No nikam nejdeme, takže si nemyslet. Jako můžeme, ale nemůžeme. Logika, no, thank you. Taste. To jak je studený. Ne, asi hej. To je dobrý. V ledničce. Ale je to hrozně dobrý, jak je to studený. 10 z 10. 10. Fakt je to mega dobrý. Doporučujeme si. Stojí to 7 korun jedna. To je dobrý, tak zatím, čauky. Čau. Takže, ano, žvejkačky, prostě to jsou nějaký peny, žvejkačky. Za 7 korun taky. Tak jako kdybych chtěl kupovat za 30 korun odbytky. To si radši koupím fake. No, asi tak. A nechutnají skoro jako to. Chutnají skoro stejně. Jo, tak. Nebudem mluvit. Všimla jsem si. Já budu tady mluvit za tebe, takže to je na double. No? Thank you. Jednu nebo no, já neřídím. Co? No, co to? Obě dvě ti spadly. Ne, jedna. 8 z 10. Na odbytky to nemá, ale je to podobný, hodně. No. Já klidně 9. To je hodně dobrý. A chutná to jak odbytky. Jo, ale odbytky jsou víc pálivý. Jo. Víc mentolový. Jaký máš radši odbytky jako pálivý? Já ty zelený. Já jsem taky, ty modrý mi nechutnají. Ty modrý jsou hnusný. Jako nejvíc zelený a jako ze sladkých mám rád nejradši borůvkový. Jo, a pak jahodový. Já melounový pak. Jo, a pak jahoda. Jahoda a pak jablko, pak... Co ještě? Jsou třešňový? Myslím, že ne. Kdyby byly třešňový, já jdem na jedničku. A pomerančový bych taky dala na jedničku, hej. A nebo hruškový třeba. Švestkový bych dala na trojku. A malinový. Tak ty bych dala na jedničku nebo na dvojku. Než lidi mi už půjdem, tak bye. Čus. Už se až půjdem. Čau. Takže už jsme skoro tam. Jo. Asi ještě 3 minuty a jsme tam, nebo 2. No. Teď jsme tady za kolejema. Jo, teď jsme přišli, teď jsme to chtěla říct. No a jsme skoro tam. A mám furt tu žvejkačku. Taky. A to dobrý. My jsme viděli motýla. Zapomněli jsme vám to natočit. Který nešlo mu lítat. Nešlo mu prostě lítat a byl usilen, jsem se chtěl zachránit, že tam jezdili auta a on byl skoro On šel skoro do té silnice. Jako no, k tomu autu, a takže jsme ho nemohli zvednout. No.
To jsem ho tam nechala, já A taky, když byl ještě na chodníku, tak já chtěla zvednout, ale uletěl. Takže jsem potkala mého spolužáka. Prostě takhle, jakože to. Jsem potkala mého spolužáka. To je super. Tak čau, zatím. Čus. Takže vlastně už jsme tady. No. A Tak za 2 minutky tam budeme. no. Prostě jenom tady pak přijdem cestu a jsme tam. Tamhle vidíte to parkoviště. A jakoby za tím parkovištěm už je. Vlastně tamhle, tam prostě vzadu je ten skatepark. Jo. Už jsme tady přecházíme silnici. Tam jsou Benátky a zatím jak spí. Tamhle prostě vzadu jsou Benátky a jakoby skatepark. Ale my půjdeme tady na to hřiště k Benátkám. Vlastně vidíte tam ten nápis Benátky. Tak to je jakoby taková restaurace. No a... Ne jakoby, ale je. Je to restaurace, no. A tamhle je tobogán, vám to ukážu. Na bazéně, no. Tamhle tobogán. Který nefunguje, takže to bude na hovno. Tak čau zatím. Čus. Už jsme tu. Ano, jsme tu. Jdeme pitíčko, tady sedíme. Je mega dobrý. Yes, a tady celkem dost lidí. Jako jo. Čekejte. A jdem si spolu teďko. Kájo? Jak krásně teď splácli. Za krásně. Čum. Ne, úplně nesplácli. On byl úplně nabuknaný. Tak. Teď jsme ten krásný. Yes. Teďko se splácli, no. Trošku víc. Trošku víc. No hej, tím se zapomněl, co asi to byla vaška. Tak je to tady moc hezký. Jo, na. Thank you. Jdem to tady znovu. Co je? To bude všude. A je to dobrý. Koukejte lidi. Jo, úplně všude. Takže jde to chodit? Tak čau. Zatím. Čus. Takhle to tady jinak vypadá. Je tady mega hezký. Tady je jezírko. A tady je Valinka. Tady červíky. Tak zatím čusík. Tohle bude konec vlogísku. Už teď za 5 minut asi pojedeme domů. Mějte se krásně a papa. Ahoj. Jo, ještě já jsem chtěla říct. Dejte like a follow. Tak. Sledujte nás na tomhle kanálu. Čau. Ahoj.